hasičů do laviček. Takže dnes už je to veterán, ale před 30 lety to byly stroje, které jsme ještě viděli, že čas od času zasahovaly u požárů. Podobné stroje určitě dobře známe z řady válečných filmů. Tento stroj byl renovován, má velmi dobře udělán vrchní lak, je trvale udržován na registračních značkách, takže podléhá pravidelným technickým kontrolám. Tak hasiči si s sebou přivezli taky dojem, že odpojí teď nějakou stříkačku, nebo to mají hladicový nějaký naviják, uvidíme. Takže klasika, siréna hoří. Tak obrovský volant, i když s ním hasič, šofér, strojník kroutil sebe víc, tak to má poměrně malý rejt. Jinak vevnitř to vozidlo, zpravidla tam byly jenom dřevěné sedačky, takže žádný luxus, žádné polstrování, ale dřevěné lavice. No a hasiči z laviček nám také předvedou požární útok, to znamená obdoba to, co jsme viděli. Za pomoci čerpadla, které má toto vozidlo instalováno na té přední části, tak tam dojde k napojení na vodní zdroj a poté je vytvořeno hadicové vedení, nejprve dopravní a potom váltočné proudy. Pokud chceme představit blíže tento sbor dobrovolných hasičů, tak byl založen 19. března roku 1905, takže už to bylo po přelomu 19. a 20. století. Výhodou těchto dopravních vozidel je to, že motorem, kterým je osazeno to nákladní vozidlo, tak zároveň motorem je poháněno to čerpadlo, takže jeden agregát, který pohání a vlastně dopravuje nám tu vodu z vodního zdroje do vedení. Takže by také Elena si řekla, že ne. Zkusíme tedy ještě protočit. Jestli se povede to protočení motoru. Ano, motor pravděpodobně naskočil, takže nebylo to technickou závadou, ale zřejmě že bylo zahlceno čerpadlo. Tak tady nám to proběhlo úplně teď bez problémů. Vidíte, že oba útočné proudy jsou